Takže zdravím všechny, já jsem Nerd, já si dělám takovýhleho rychlýho videa, protože vyšel nový update Beat Saberu a máme tady nový halloweenský song od Jaroslava Beka, stejně jako byl Fit Beat. Tak máme Spooky Beat a tamhle jsou je do píři. Halloween se blíží a prostě se tomu nevyhneme. Doufám, že hudba není moc nahlas, protože jakoby poprvé natáčím takhle z questu, jo? Proto taky jako kvalita toho videa je taková, jaká je. Jako mohl jsem to změnit, protože se to dá změnit, ale hej, chci to co nejdřív natočit, takže jdeme na to. Ok, nějaký nový prostředí, jo? Oh yes. Oh yes, baby. Krásnej vlaku. Offset je zase trošku jako přesnej, ale ten fog, ta mlha, nebo co to je actually hodně dobrý. Wow, ty bomby! O můj bože! Ne, počkej, s tím offsetem to nejde hrát. Musím si dát close, kámo. A co je sakra tady to za potvůrku? Viděl jsi to? Aha, ta ruka. Co se hejbe? O můj bože! Tak to je jako, actually tady to je hodně dobrý. Tady je hodně dobrý. To je hodně dobře udělaný. Jako ten offset už by se mohli naučit dělat. Nastavovat správně. Nechci nic říkat, hej. Spoustu, ale opravdu spoustu lidí by to ocenilo. Kdo si vyhrál s bombama? To se mi líbí. Žirov s dobou. Mega se mi líbí ta mlha, co na zemi. Well done. Dva misi, nevermind. Každopádně, teď to je actually hodně dobře povedená mapa. Dobrý song, jsem čtvrtý celosvětový, pane bože, já jsem borec. Kámo, 666 bomb ještě. Fakt jako, ten kdo to mapoval je fakt borec. Škoda, že tady není vidět tady kdo to mapoval, jako custom songů. Každopádně, tady to by bylo všechno pro tento video, ano, nic víc tady hrát nebudem, protože tady nic jiného ani není. Takže se uvidíme zase někdy příště, dejte like, odběr, sdělejte, komentujte, těšte se na další videa a zatím čus, smějte se krásně.